Z koníčka. A uděláš houpy, houpy? Se dělá houpy, houpy. Takhle se dělá houpy, houpy, ano. Houpy, houpy, kočka snědla kroupy, koťata se hněvala, že jim taky nedala. Tak a když máčkeš šouška, tak bude hřechtat koníček. Ija! Ija! Ne, ne. Pusinku, no, dej mu pusinku, to mu bude rád. Mať do tunelu, no, utíkej do tunelu. Tunel, víš, tunel. Kdo to tady leze? Aha. To je ale tunel pěkný, víš. A někdo tady mizí v tunelu. Yeah. Pozor, máš tady ten xylofon. Tak. Titít. Titít. No, šikulka, dozadu ti to jde pěkně, ještě dopředu by to chtělo. Zkusíš se odrazit ještě a jedem dopředu. Jedem. A když uděláš hač, taky pojede. No, vidíš, takhle jako dozadu, tak to jde i dopředu. Tak, šikulka. Šikulka. Ano. No jo, šikula. A za trup, Maťu. Troubějí, už troubějí. Ano. A co na koníčka, nepůjdeš ještě? Pojď ještě. Já. Ne.